Každý z nás v životě zažije úzkost. Je to přirozená reakce našeho organismu na ohrožení nebo na psychický stres. Někdy ale můžeme nepříjemné pocity prožívat příliš často, jsou velmi intenzivní a začínají negativně ovlivňovat náš život. Jsou spojené s větším množstvím stresu prožívaného po dlouhou dobu. Je tedy dobré naučit se, jak úzkosti předcházet a pokud se objeví, jak je zvládat. Úzkost se do jisté míry projevuje u každého individuálně. Vždycky se však jedná o projevy jak fyzické, tak psychické. Může zasahovat do každodenních činností a výrazně tak snižovat kvalitu života. Na svém těle můžete sledovat zvýšenou tepovou frekvenci, bušení srdce, bolest na hrudníku, zrychlené dýchání, pocení, sevření žaludku, třes, nevolnost nebo průjem a závratě. Úzkost doprovází pocity bezmoci, zlé předtuchy, strach a obavy, únava, neschopnost se soustředit a kontrolovat své jednání, podrážděnost, snížená chuť na sex a mohou se také objevit nepříjemné myšlenky jako nezvládnu to, zblázním se, mám infarkt, umírám. Jak si efektivně pomoct při úzkosti si nyní shrneme do 8 bodů. Zastavte se, posaďte se, ukotvěte se a všímejte si, co se děje ve vaší mysli a ve vašem těle. Své prožitky pojmenujte, například motá se mi hlava, buší mi srdce, cítím tlak kolem hlavy, svírá se mi hrudník a zkuste pojmenovat i své myšlenky. Pokuste se situaci objektivně zhodnotit. Uvědomte si přítomný okamžik, tady a teď, ve kterém vám nehrozí bezprostřední nebezpečí a připomeňte si, že intenzivní úzkost do několika minut sama odezní. Při úzkosti nezapomeňte dýchat. Pokuste se soustředit na svůj dech a dbejte na to, aby vaše výdechy byly delší než nádechy. Mezi jednotlivými nádechy a výdechy zkuste zadržet na pár sekund dech. Pokuste se střídavě napínat a uvolňovat každou svalovou skupinu ve vašem těle. Dojde tak postupně k uvolnění fyzickému, ale také to napomůže uvolnění psychickému. Věnujte se jakékoliv monotónní činnosti. Zahrajte si nějakou jednoduchou hru na mobilu anebo zkuste zavolat svým blízkým. Stáhněte si do telefonu aplikaci na zvládání úzkostí, například Nepanikař. Pokud cítíte, že nezvládáte situaci sami, nestyďte se vyhledat odbornou pomoc. Obrátit se můžete třeba na linku první psychické pomoci 116 123. Po úzkosti se můžete cítit zcela vyčerpaní. Proto je dobré dopřát vašemu tělu i psychice dostatek času na regeneraci. Myslete na prevenci a nezapomeňte zkoušet věci, které vám pomáhají. Nejefektivnějším způsobem, jak předcházet úzkostem, je dodržování zásad psychohygieny. My si je můžeme shrnout do 7 bodů a můžete se nějakým z těch bodů inspirovat. Ujistěte se, že máte dostatek spánku, čerstvého vzduchu a vyvážené stravy. Najděte si nějakou fyzickou aktivitu, po které se cítíte dobře a která vás baví. Každý den se pokuste alespoň na nějakou dobu vypnout počítač a ostatní obrazovky. Můžete si během toho času třeba zkusit nějakou relaxační techniku, o kterých mluvíme v dalších videích. Věnujte čas lidem, se kterými je vám dobře. Je v pohodě nemít jenom dobrou náladu. Pokud ale vaše nepříjemné pocity trvají několik týdnů a zasahují vám do vašeho každodenního života, je dobré vyhledat odbornou pomoc. Zvolte si takové cíle, které vás motivují, ale nepohlcují. Pokud jste v těžké situaci, zhluboka dýchejte a zkuste k sobě mluvit tak, jako kdybyste sami byli svým nejlepším přítelem. Video vzniklo za podpory našeho partnera T-Mobile. Děkujeme, že se spolu s námi nebojíte mluvit o duševním zdraví.